Milí přátelé, kamarádi, dobrý den. Žijeme ve velmi těžké době. Řada z nás se snaží těm, kteří tím válečným konfliktem na Ukrajině nejvíc trpí, nějakým způsobem pomoci. Pokud člověk má pomáhat někomu jinému delší dobu, tak sám k tomu potřebuje určitou vnitřní energii, vnitřní sílu. A tu často čerpáme z toho, když máme smysl vlastního života. Často o tom hovořil Viktor Frankl. Viktor Frankl byl lékař, který přežil několik koncentračních táborů a napsal o tom knihu Člověk hledá smysl. On řekl, že pokud má člověk smysl svého života, tak překonává dobře i velmi Těžké překážky a vyrovnává se s těžkými situacemi v životě. Hovořil o takzvaném principu svobody volby. Vy neovlivníte často, co se ve vašem životě děje. To, co ovlivnit, ale můžete, je vaše reakce na ten děj. A pokud vlastně vy máte pouďte zakotveni tím smyslem svého života v tom přítomném okamžiku, tady a teď, tak se vám reaguje daleko lépe. Takže to je jedna kniha, kterou bych doporučil. A další kniha je od profesora Kristensna. Clay Christensen byl profesor na Harvardské univerzitě. Napsal knihu, která je také přeložena do češtiny a jmenuje se Jak změříte svůj život. Také velice dobrá kniha o smyslu našeho života. A teďka mi dovolte, abych krátce pohovořil o jednom nástroji, který jsem nějakým způsobem dal dohromady a který vám může odhalit, co může být smyslem vašeho života, tak aby vám pomohl udělat v životě ten další krok. Jsou takové tři kruhy. Ten první kruh je kruh vašich talentů. Talent je něco, s čím se člověk narodí. To jsou vlastně geny, které máte. Ale na to, aby se ten talent rozvinul do určité dovednosti, no tak vy ho musíte ten talent samozřejmě procvičovat. Takže první kruh je kruh talentů. A ty talenty můžete zjistit tak, že si uděláte psychometrický test. Je třeba jeden z testů, který používám já, se jmenuje StrengthsFinder Finder od společnosti Gallup. Najdete ho na webu. A nebo pokud si nechcete dělat ten test, tak je takový jednoduchý akronym VIRB. To znamená to, že vlastně ten talent je většinou činnost, které mám dobré výsledky, to je to V. I znamená intuice, protože talent je činnost, na kterou vlastně mám přirozený talent. Mám, má, mám na ní e, přiro, ty geny, které jsem dostal u předchozích generací. Takže to je o té intuici, takže výsledky intuice. R znamená v tom akronymu růst. Já když to udělám, tak to udělám po každé lépe a lépe. Neustále se zlepšuji, protože na to mám talent. A P znamená potřebu, když to dodělám, tak se na to znovu vlastně těším, kdy to budu, kdy to budu moc dělat zase. Jo. Takže ver. A určitě talent je něco, co vám dává ta činnost. Když na ní máte talent, tak vám dává energii. Pokud vám energie bere, tak to talent není. Takže to je první kruh. Druhý kruh je vlastně kruh, Osobního nadšení. Já tomu říkám osobní nadšení. Takhle jsou ty talenty, to jste se narodili. A takhle si je testujete, přes si takovou matici, kde si je testujete, ty talenty na různé činnosti. Takže říct si vlastně činnosti, které za využití těch talentů vás dostávají do těch stavů flow, kdy vlastně vy nevidíte, neslyšíte, jste do té činnosti úplně ponořený a dosahujete velice dobrý výsledku a baví vás to. To flow je vlastně snětek úspěchu na jedné straně. Vy máte velice dobré výsledky. A na druhé straně vás to ohromně baví, jste inspirovaní. Takže to je snětek úspěchu a štěstí na druhé straně. A to jsou vlastně ty stavy flow. Jenže na to, aby ta činnost mohla být smyslem vašeho života, tak se tam musí zapojit nějakým způsobem to sociálno, ostatní lidé. Protože ono totiž platí, že nejšťastnější člověk je ten, který udělá šťastným někoho jiného činností, kterou sám miluje. Řeknu to znovu. Udělá šťastným někoho jiného činností, kterou sám miluje. Řekneme si nějaké příklady. Jaromír Jágr nerávno oslavil padesátiny. Karel Gott, bohužel už nežije, ale určitě s těmi písněmi prostě potěšil miliony lidí po celém světě a určitě to miloval. Steve Jobs, Bill Gates, konec konců a další. Jo. Takže vlastně takhle to funguje s lidským štěstím. Tudíž my tam musíme do toho modelu dát nějak to sociálno. Zatím máme talenty a osobní nadšení. A to sociálno, ty ostatní lidé, tam vlastně dáme kruhem osobních hodnot. Protože každý z nás má něco v mozku, čemu se Říká e, mirrorové neurony, zrcadlové neurony. My zrcadlíme, co se okolo nás děje. Protože emoce, všechno, co se okolo vás děje, tak je vlastně v podstatě v úvozovkách nakažlivé. Pokud máte vlastně ve svém okolí někoho, kdo je pozitivní, pořád prostě se snaží dělat nové věci, inovativní a tak dále, tak se to na vás přenáší. Pokud jsou tam třeba lidé, kteří tam víří toxické vztahy, tak se to na vás zase přenáší. Takže díky vlastně těm zrcadlovým neuronům my zrcadlíme svoje okolí, ty ostatní lidi. A teďka uděláte to, že si vezmete pět lidí, u každého jednu vlastnost, proč toho člověka obdivujete. A vlastně tímhle způsobem získáte pět vašich osobních hodnot. Osobní hodnoty jsou určitý kotvy ve vašem životě. A vlastně jsou to určitý zásady, které taky těm ostatním lidem říká, tak on je férový, to znamená, pravděpodobně férovost je vaše osobní hodnota. Nebo on prostě uctívá jako jeho další osobní hodnota, může být rodina, nebo můžou to být vztahy s těma ostatníma lidma a tak dále. Jsou to určitý kotvy, ty osobní hodnoty, vašeho vztahu, vašich vlastně kontaktů a i, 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 co se týče komunikace s těma ostatníma lidma. A kde se ty tři kruhy protnou? Talenty, osobní nadšení a vaše uh, osobní hodnoty, tak tam se nalézá smysl vašeho života. Není to cvičení na jednopůlné, ale je dobrý postupnýma iteracema, co vás baví, jaký máte talenty, co jsou ty osobní hodnoty, se k tomu dostávat. V momentě, kdy člověk má smysl svého života, tak vlastně většinu času tráví tady a teď v tom přítomném okamžiku. A v tom přítomném okamžiku v podstatě neexistuje strach, neexistují obavy, neexistuje nic jiného, než na to, co se soustředíte, protože jste tady a teď. O tom už hovořil vlastně Budha. Jedině tehdy, když jsme v přítomném okamžiku, když jsme tady a teď, tak, tak správně vlastně jsme schopni naše vědomí odráží správně realitu. Pokud odrážíme správně realitu, tak vidíme, že se všechno mění. Pokud vidíme, že se všechno mění, tak na věcech nelpí víme, že se něco stalo a zase se vracíme do toho přítomného okamžiku. Jo. Takže ten smysl života, pokud děláte něco, co vás baví, co vás naplňuje, co smysl na vašeho života, tak vás vlastně kotví v tom přítomném okamžiku. Umíte se daleko lépe vyrovnat se stresem, protože veškeré stresy, strachy, obavy jsou z něčeho, co se stalo, to znamená minulost, nebo z něčeho, co se možná stane, to znamená budoucnost. Ale pokud jste tady a teď, tak prostě ten strach, ten stres nemáte. A teďka se dotknu ještě jedné věci. Já jsem dostal nedávno takovou otázku. Jestli člověk, když vlastně jsme teďka v takovéhle těžké situaci, válečná situace na Ukrajině a tak dále, jestli se člověk. Nemá cítit provinile, když dělá věci, které ho baví, které jsou smyslem jeho života. Já si myslím, že to tak není. Naopak, pokud vy chcete pomáhat těm lidem, kteří vaši pomoc potřebují, tak vy potřebujete vlastní energii z toho, co vás baví. A v momentě, kdy vám ten smysl života do, dodává vlastní energii, protože jedině tehdy budete moci tuto vlastní vnitřní sílu předávat dál. Přátelé, přeji vám vše dobré, mějte se hezky a těším se s vámi na